No. Kam to jdeš hodit? Co to hulíš, vole? Teď by si zapál, vole. Ještě si potáhnu. Ty krávo, vole, bude průser. Ty píčo, to ještě chytne, vole. Ty píčo, cože? To je jak když policajti hážou, vole, ty rachejtle, ale hoří tam. Čum. A to hoří vždycky. Ti říkám, tady něco chytne, vole, tam to hoří čím dál tím víc. Ale není. Přijedou sem hasiči, vole, No, na to, vole. To je nějaký čuráha záhy na hejtle. To tu udělal blesk, víš, svině. Ty krávo. Jo. To byla ďaha jako svině. A jenom, vole. Nějaký bezdomovec tam. Nemáš klíče? No to tam. Co si za klíče? To je krásně bílý všechno. To jo, jak je to zmrzlý. Krásně, víš. Ne, ale koukej. Čum, hoří tam, ale Lučku, já jsem ti to blbej, vole, říkal. ne. Přijedou Já sem, říkám furt ne, ty vole. pojedou sem hasiči, vole. Zasnou, prosím tě. To je jenom papír. Jeden papír, co tam je, vedle toho. Jo, to není papírovku, vole. Je, vy z toho děláte trávu. Tam hoří igelity, ty vole. Neblbej, vole. Proč to nehodíš dolů, vole, kde nic není? No. Jsem zvědavý, jak to pochčuješ teď, jo? Kolik máš v nádrži, vole? Jdi s ním do nádrže, vole. Tam chytlí igelity, ne? No, on nemá rozum, ty vole. Malej kluk, ty vole. No. Ty vole, zapal auto. Vyser se na to, nebo ti to bouchne v pazourách. No, teď skoro. Ani to nestačilo odhodit. První rána tam bouchle, fakt. Máš rozum, ty vole. To nemer, krávo. Nechoď tam, vole, tam jsou kytky, vole, nešlapej na to. Jaký kytky? Ty vole, tam je břišťán. To se dá kouřit? Tak ty vykouříš i čaj, to by to jedno, ty vole. No? To víš, že jo, velký hovno, že jo. To nerozhazuj, to radši ušlapej, vole. A hoří to čím dál tím víc, vole. Papír, že to může... Opravdu, jak malej ventil, vole. Teď to ještě pochčí, vole. No jo, ty vole, to jsem rozhodl, jak se tak jako... Foukne vítr a bude hořet. Tam je bordel, ty plasty, vole, igelity. Prach, vole, z těch trámů a to vole, a to pojede jak vidno, vole. Seno, To není tady, to je na druhý půlce. jo? Tam je taková nehalda voloupaných kabelů. Čurák na Ale kušák, to to hodí na znova, pak dá no. na hradě, vole. To hodí znova. Pokřiť to, ty vole. Vole, to se čítají jdou, že to bylo tady stalo, vole. Hoří To to. víš, že jo, ne? Přijde normálně bez voda, polej to, je to. Konev a polej to, vole. To nehoří, tati. Teď to hořelo, hořelo to teď. No hořelo. Nebo, teď. Tak my jsme tady 4 a kecáme. Já ti donesu konev vody, polejš to. Protože jsi blbý, teď ti to bouchlo v ruce, viď? No. Já jsem to udělal. Teď to má nový? No ale ono to bouchne dvakrát. Nějak. Tady, pojď za hlasem. Chceš tu konev? No, radši bych to polil, taky, jo. Viděl jsi Luďku zahrad z Blair Witch? Přijeďte ještě, ne? Čau, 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 všem. Pěkně, no. Rachytle od Číňanů, vole. No, to víš, vole. Ale půjdeme s tím na pojišťovnu, vole, a vytáháme všechny prachy, vole. To se nesmí stávat, tohle toho.